Takže ahoj, dnes tu bude video LPS stěhování. Kdybyste tady něco slyšeli, tak mám puštěnou televizi a užijte si video. Už jdeme tak dlouho, kde to může být. Ach jo, pojďte, jo. Hele, tamhle to už asi je. Mami, počkejte na nás. Jo, jako. No, doufám, že to bude pro nás dost velký, jak to bylo na obrázku. Jinak to bude fakt blbý. To jo. Jdem, ségra. Tak na mě počkej. Mami, to jako ono, jo. No, nevím. No, počkej, možná vevnitř to bude ještě trochu větší. Kdyby to bylo takhle, tak v tomhle nebydlíme. To možná jsme to spletli, ale no, jo, je to on. Ketičkovaný modrý je to. No, jako moc to teda velký není, jak to tam ukazovali, ale jsme v pohodě. Mami, to je jako fakt ono? No, nevím. A jako to budeme mít společně pokoj. No, asi už to tak vypadá. Och jo, chtěla jsem jít sama. A to jsme nemohli zůstat. Tam to měla každá sama. Ne, nemohli, protože už to někdo kupoval a my jsme tam nemohli být. Tak jsme nic takhle narychlo nesehnali, než jenom tohle. Buď ráda, že někde aspoň bydlíš. Tak jdem. Jo. No, jako nádherně to tady nevypadá, ale aspoň někde budem bydlet. No, jako moc to velký tady není, jak to mělo být, ale v pohodě to taky je, no. Aspoň něco a vy pokoj máte nahoře. Jo, tak jo. Kudy se tam leze? O, tamhle na kraji jsou dveře. Jo, teda spíš schody. No, já budu muset jít po schodech. Ach jo. To tam zaparkuju. Pojď, vylez. Kdy tady budou stěhováci? To já nevím. Říkali okolo 8 a... Ne, spíš říkali okolo 6 nebo 5. Spíš 6 říkali. Jo, dobře. No, takže nám dovezou ty věci všechny, co jsme si tam dali. No, měly být správně. Doufám, že to dovezou dneska, jestli neříkali zítra. No to bychom nemohli nikde spát, to bychom museli spát na koberci. Tak, já jdu za holkama. Jo, jasně. Já jdu zatím je vyhlížet, už za chvilku budou v 6. To je náš pokoj. Trochu to tady jako houpe. Ty vogine, co to je? Mami? Ano, zlatíčko, už jdu. Tohle tam nepsali, že to takhle houpe. No, tak se na to musíte zvyknout. A neběhejte tady. No, hlavně, že ona tady běhá. Spím tamhle na kraji. No, tak já spím tady. Houpačka. Ne, neskákej, mohlo by to spadnout. Tak já budu špínka tady. Tak jo. Kde ty stěhováci jsou? Už tady mají dávno bejt. Už mě to tady fakt nebaví. Co tady mám dělat? Promiň. Ach jo. Kde ty stěhováci jsou? Už tady čekám minimálně 15 minut, jako. Už jsou tady. Tak,
Tak nám vyložte prosím věci. Jasně. To by mělo být všechno. Jo, bylo to všechno, já jdu říct, ať si to budou rozebrat. Zlato, už tady jsou ty věci. Jo, jasně, už jdu. Pozor. Takže stůl, jo, je to všechno. Jdu říct holkám, nebo jim to jdeš říct ty? Já jim to jdu říct, ať si jdou vzít svoje věci. Holky, pojďte si vzít svoje věci. Jasně, tati. Jo, tati. Tak pojď. Toho je tak málo? Myslím, že jsme toho měli víc. Já taky Tyjo, to je tak málo věcí. No já nevím, to mělo by být všechno. Máme to všechno. Nějaké věci jsou na hromadě. Tak, jdem to odníst dovnitř. Tak a už to máme hotový. Já už jdu nahoru. Asi shodám ještě tu šálu. Tak a tady to je tak blbý místo. No. Tak a jdu si na notebook. Jo, tak jo. Skoro nic nedávají. Tohle je dobrý. Mami, kdy bude večeře? Měla by být, já udělám večeři a pak vás zavolám. Já si jdu lehnout. A pak... Proč je to tady tak malý, nechápeš? No nevím, proč rodiče vybrali tohle. Už i ten byt byl větší než tohle. Proč si ke mně dáváš tu tvoji šálu? No, protože se to jinam nevejde. Jo. Tak ses mě měla zeptat, jestli si to tam můžeš dát. Mami, já jdu taky nahoru. Jo, běž si. Tak a už to je. Dojím to říct. Večeře. Holky, večeře. Jo. Večeře. Mě zajímá, co zas máma udělala. Koře. Počkej na mě, já chci to. Tak pojď, jdem. Pokračování příště.